140 postaviček, včetně místního faráře, učitele, historika, hasičů nebo řádových sester. Až do Hromnice se těšil pozornosti originální betlém s osobnostmi Bohumína. S pomocí fotografií a přírodních materiálů ho vytvořili krojovanky ze spolku Mariška. V rozmezí několika málo dnů firma z Polska navezla do Frýdku Místku a do Bohumína stovky tisíc litrů nelegálního odpadu. Olejové směsi zůstaly v barelech pod dohledem úřadů. Vlastník areálu ani Polsko, které to přislíbilo, je do konce roku z Bohumína neodvezli. Městští strážníci mají nově ve svých autech automatický externí defibrilátor. Při poskytování první pomoci ještě před příjezdem záchranářů je mužům zákona praktickým asistentem, což ostatně aparát v průběhu roku několikrát dokáže. Bohumín investuje do životního prostředí, podporuje státní kotlíkové dotace, o které si zažádalo přes 400 místních domácností. Město připravilo taky vlastní příspěvky v okolí ojedinělé, podporuje výměnu starých plynových kotlů za nové plynové a rovněž odkanalizování tam, kde není veřejná odpadní síť. Zájem projevilo více jak 100 rodin. Podívaná, jakou Bohumín dlouho nezažil. Městem prošel pravý masopustní průvod s maškarami, ledovou muzikou a povozem taženým koňmi. Folklorní tradici připomněla základní umělecká škola. Masopustní jarmark průvodu připravila K3. Dílny se vracejí a s velkou parádou. Nové zázemí vzniklo s pomocí evropské dotace v základních školách Masarykova a ČSA. Jsou v nich moderní přístroje, stavebnice a nechybí klasické nářadí. Polytechnické vzdělávání podporuje taky nově vybudovaný volnočasový inkubátor v domě dětí. Lezení bez lana na malých skalách nízko nad zemí od dubna natrénujete v Bohumíně. Takzvaná Boulder lezecká stěna je novou atrakcí sportovní haly Bosporka. Potěšila dospělé i děti, pro které tady v průběhu roku vznikl volnočasový lezecký kroužek. Na 6 dnů přijel do Bohumína Legiovlak. Muzeum na dvojkolí se stalo vyhledávaným cílem nejen školáků. 13 vagónů připomíná nelehkou pouť československých legií, původně jednotek zahraničního odboje napříč Ruskem. Vlak mapuje jejich éru let 1918 až 1920. Bohumín mění velká prostranství i malá zákoutí. Na části parkoviště u cykloservisu ve Starém Bohumíně vznikla pumptracková dráha nejen pro mladé. Okruh pro jízdu na kole, kterým projíždíte bez šlapání díky setrvačnosti. Na podzim přibyly záhony, stromy i originální lavičky. Invazivní stolístek klasnatý nabírá na síle. Do boje s rozpínavou vodní travinou, která komplikuje rekreantům u Kališova jezera v Šunichlu život, rybáři spolu s městem nasazují bíložravé amury. V průběhu dvou let šlo o 3200 kilových ryb. Víc místa, lepší zázemí, opravená budova. Bohumín s pomocí evropské dotace vybudoval nové sídlo pro městské centrum sociálních služeb. Pod jednou střechou fungují terénní a ambulantní sociální služby plus ředitelství. Předtím byly roztroušené po celém městě. Jedenáctka světlý ležák, skřečoňský žabák. Bohumínské pivo z rodinného mini pivovaru je regionální potravinou Moravskoslezského kraje roku 2019. Titul udělilo Ministerstvo zemědělství. O prestižní značku kvality potravin se v regionu ucházelo 98 produktů. Mateřinky jdou s dobou. Například školka z Křivánek vybudovala z výdalkovu zahradu. S její pomocí se děti učí poznávat zvířata, pěstovat bylinky nebo třeba kompostovat.
Mnoho podob má taky polytechnické vzdělávání. Co obnáší řemeslo cukrářky či truhláře, děti z fit školky poznávali přímo v provozech. Bohumín ve třídění papíru, skla a plastů porazil Třinec, svého největšího konkurenta posledních let. Poprvé v regionálním kole soutěže o keramickou popelnici zvítězil v kategorii měst nad 15 000 obyvatel. Ročně bohumíňáci vytřídí přes 900 tun odpadu. Rekreace u vodních nádrží je stále víc oblíbenější. Bohumín proto postupně modernizuje zázemí u Kališova jezera v Šunychlu. Premiéru si v sezóně odbylo nové parkoviště. Do budoucna město chystá lepší bufet a toalety. Poprvé je k dispozici taky nová pláž u Vrbického jezera, včetně vznikajícího zázemí s cykloboxy a relaxační zónou. 3 miliony korun ročně Bohumín podporuje dobrovolné hasiče. Třeba ti ve Skřečoni se těší ze zánovní zásahové cisterny původem z Francie, upravené pro české poměry. V Šunychlu pro změnu vzniká velká zahradní pergola, poslouží technice a zároveň lidem k posezení. Zatěžkávací zkouškou si projde o prázdninách při Gulášfestu. Staré, nevyužité nebo zdevastované. Hned několik objektů mizí z povrchu zemského. V městském parku je to bývalý hudební klub. V ulici Petra Cingra pak poslední z domů bývalé kolonie. Zóna je určená k zástavbě rodinnými domy. A ani stopa nezůstane v Šunychlu u Kališova jezera po areálu z 60. let, ve kterém byla soukromá úpravna vody. Mění se taky prostor po bývalé rafinérii. Součástí dekontaminace je bourání starých budov. Tisíce lidí se v Bohumíně dobře baví. Městské slavnosti nabízí na pódiu známé tváře. Pivní slavnosti zase tekuté zlato desítek z pravidla malých či rodinných pivovarů. Ani městské části nejsou pozadu. Záblatí a Vrbice slaví 790 let nejen velkými sportovními akcemi. Češi i Poláci jsou národy gurmánů. Dokázali to na česko-polském pomezí. Ve Starém Bohumíně měl premiéru Food Festival, svátek dobrého jídla a pití. Nabídl exhibiční vystoupení šéfkuchařů oblíbených místních restaurací, ochutnávky a workshopy. Ze Slezska do italského přímořského letoviska Bibione na Babetě. Dva mladí bohumíňáci to dokázali. Mopedy, vyrobené ještě v Československu, jedou rychlostí maximálně 30 km v hodině. Cesta k Jaderskému moři mladíkům trvala s přestávkami 4 dny. Doprava houstne, jezdíme příliš rychle. Bohumín proto instaluje další inteligentní měřiče rychlosti. Dva nové kusy jsou v Šunychalské ulici a ve Skřečoni. Tam se v tomto roce stává novinkou chytrý semafor. Na přání místních striktně dodržuje povolenou 50. Zvykají si také šoféři kamionů. Serpentinami v Rychvaldské ulici už neprojedou. Bohumín se na tom dohodl s Rychvaldem a Dolní Lutyní. Zájem o výstavbu rodinných domů v Bohumíně je největší za posledních 10 let. Lidé staví například na městem připravených parcelách v Záblatí a do 2 let nabídne až 40 parcel v ulici Petra Cingra. Od roku 2009 lidé v Bohumíně vybudovali na 150 nových rodinných domů. Požár zničil střechu nad takzvanou starou částí budovy základní školy ve Skřečoni. Způsobil škody za miliony korun. Nikdo nebyl zraněn. Školní rok zde začal, byť s menším omezením, včas. Nový krov byl hotov ještě na podzim. Opravy se protáhly do příštího roku.
Televizní informační kanál Bohumín, jedna z prvních lokálních stanic v regionu, oslavil 20 let. Poprvé se divákům přihlásil 10. srpna 1999. Od té doby jen ve zpravodajství uvedl 13,5 tisíce reportáží. Do 21. sezóny Bohumínská televize vstupuje s novým výrazným logem. Cykloturistika je novodobým fenoménem. Zájem o ní jde ruku v ruce s novými trasami. Ve spolupráci s Ostravou se povedlo vybudovat asfaltový více jak kilometr dlouhý úsek mezi Vrbicí a Hrušovem. Přímo u Vrbického jezera pak Bohumín postavil další část okruhu pro cyklisty, inline bruslaře a pěší. Bohumín je městem k seniorům nejpřívětivějším. Už po druhé, titul znovu udělila Krajská rada seniorů. Místní babičky a dědečkové bodovali například na výstavě prací seniorů Karvinska, která se tentokrát konala právě u nás. Dobrovolnice taky upletly desítky párů teplých ponožek pro klienty domovů důchodců. A v závěru roku město poprvé vyslalo do ulic senior rikšu, praktickou tříkolku k výletům po městě. Pět rodinných domů v pěti ulicích takzvané České osady. Vůbec poprvé se v zástavbě povedlo spojit práce síťařů. Od vody přes kanalizaci, plyn, elektřinu až po internet. Jen Bohumín investoval 31 milionů korun. Složitá byla příprava a pro místní i zhruba rok trvající život na staveništi. 8 bytových bloků v Jateční ulici a jeden velký dům s 10 vchody v ulici Janáčkova za parkem na podzim se představují v nové podobě. Do jejich revitalizace spojené mimo jiné se zateplením fasády a opravou střechy Bohumín investoval několik desítek milionů. Fond navíc rozšířil o 24 bytů společnosti Rezidomo. Bývalé domy OKD město odkoupilo. Sport je Bohumínu vlastní, ve městě jim žijí celé generace a taky fandí. Sportovní hala Bospor hostila obří akce. Mezi nimi například zápas osmifinále Českého poháru žen v házené, kde si premiéru střihly naše hráčky. Hvězdnou podívanou pak byl duel 15. kola tuzemské florbalové superligy Sparta Praha FBC Ostrava. Další český rekord do sbírky. Nejdelší průvod s halloweenskými maskami v tuzemsku prošel Bohumínem. Ten se díky tomu už po 17. dostal do České knihy rekordů. Hravost projevilo v městském parku skoro 800 dětí a dospělých. Bohumínská městská nemocnice uvedla do provozu nové CTčko. Pacienti už nebudou muset za vyšetřením dojíždět do okolních zařízení. Bohumín nemocnici provozuje 23 let. Jen za posledních 15 roků město poslalo do investic a jejího provozu skoro 300 milionů korun. Výhledově počítá s partnerem. Odlehčovací služba se na Bohumínsku dočkala výrazného posílení. Místní charita otevřela s pomocí darů a dotací nový dům svaté Kláry. Bude v něm 10 lůžek s dnes žádanou sociální asistencí. Odlehčovací služba pomůže lidem s různým handicapem i seniorům. 21 162 lidí žilo v závěru roku v Bohumíně. Rodičům se narodilo více jak 160 dětí. K nejoblíbenějším jménům patřili Adélka, Eliška a Emma, Jakub, Matěj a Vojtěch. Z té narozeniny v tomto roce oslavili například Hedvika Hlaváčová a Františka Nováková. Přišli na svět spolu s rodicím se samostatným Československem. V roce 2019 Bohumín hospodařil s rekordním rozpočtem 950 milionů korun. Jako jeden z prvních v tuzemsku má také rozpočet na rok příští. Do finále jdou třeba přípravy na proměnu prostoru před vlakovým nádražím, kde vznikne moderní dopravní terminál.
V poli mezi Novou Vsí a Novým Bohumínem pro změnu začne vyrůstat nový lesopark. Mladí Bohumíňáci jsou v soutěžích úspěšní na úrovni okresu, kraje i celé republiky. Mladé talenty a jejich kantory město každoročně oceňuje. Tentokrát více jak 140 osobností. Také v mimoškolních aktivitách jsou úspěšní, ať jde například o plavání, šachy, tanec a další obory, kde dosáhli na tituly mistrů. Závěr roku patří svátkům vánočním. Poprvé se místní pěvecké sbory zapojují do celostátní akce Česko zpívá koledy. Písničky zazní rovnou uprostřed náměstí. Tam se Bohumíňáci scházejí v prosinci opakovaně i na Štědrý večer, kdy jsou všichni spolu a snad nejen 24.